Ahoj, nahrávám tohle krátké video, kdyby se někdo z vás chtěl podívat krok za krokem, jak se poprvé přihlásit do nového e-mailu, tak půjdeme na to. Otevřeme si prohlížeč a vám přišel e-mail, ve kterém jste měli jednak uživatelské jméno, tak to byl váš e-mail, takže řekněme, že já jsem maxipesfik, tak moje uživatelské jméno bude fik@veselaskola.cz a přišlo mi heslo vecernicek.123 s velkým V na začátku. Takže první věc, co uděláme, je, že půjdeme na stránku gmail.com, přes kterou se budeme přihlašovat. Takže otevřeme si prohlížeč a nahoru do adresního řádku zadáme gmail.com a jsme tam. Chceme se nejdřív podívat nahoru doprava. Jsou tam tlačítka Sign in, přihlásit se, a modré tlačítko Create an account, vytvořit účet. Podle toho, jestli to máte anglicky nebo česky, tak my už účet máme, takže chceme kliknout na to bílé tlačítko přihlásit se, Sign in. A když na to kliknu a dostanu se na tu přihlašovací stránku, tak tady dole vlevo mám možnost si ten jazyk změnit. Takže kliknu na English a změním si to na češtinu. Pokud chcete samozřejmě. Tady do políčka napíšu svoje uživatelské jméno, kterým je ten e-mail. Takže v mém případě to bude fik@veselaskola.cz a dám tady dole vpravo další. Tak, teď se mě to zeptá na heslo. Heslo je večerníček, ale já si můžu zobrazit to heslo kliknutím na tenhle ten boxík, abych měl jistotu, že to píšu správně. Takže vecernicek.123 a dáme další. Správné heslo. Tak, tak se mi podařilo ho napsat dobře. A napíše mi to vítejte, bla bla bla, dáme rozumím. A bude to po vás chtít vytvořit si heslo. To heslo musí být silné, takže kdybych tam napsal jenom třeba nějaká čísla, třeba 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3 a dal bych další, tak mi to jednak řekne, že heslo musí být aspoň 8 znaků, tak kdybych tam ještě přidal pár čísel a dám další, tak mi to řekne, vytvořte silné heslo pomocí kombinace písmen, číslic a symbolů. Takže musím tam mít za prvé písmena, za druhé čísla a za třetí nějaké symboly, takže třeba tečka, mezera, ampersand. Tak, takové heslo mi fungovat bude. Teď mi to napíše, že kvůli ochraně to potřebuje ověřit identitu. Tak dáme další. Teď to chce, abyste to potvrdili tím heslem, které jste si právě vytvořili. Takže v mém případě to bylo takhle, což samozřejmě není bezpečné heslo, protože sekvence písmen není dobré heslo, sekvence čísel taky ne. Měli byste vybrat něco, kde je víc písmen, velkých, malých, víc různých čísel. Dáme další. A teď vám to napíše, že máte 3 měsíce na to znamená do půlky června, abyste si nastavili dvoufázové ověření. K tomu se asi dostaneme někdy jindy, ale ve zkratce, když se do e-mailu přihlašujete jenom jménem a heslem, tak to není vůbec bezpečné. Takže já jsem to zatím jako vypnul, aby vás to neobtěžovalo
ale nastavil jsem tam, aby to po vás chtělo až za 3 měsíce, ale každopádně je potřeba to mít. Ale zatím můžeme kliknout na provést později. A to je všechno, dostali jsme se do naší schránky a zeptá se vás to na 3 věci, tak se na to podíváme. Tady zapněte Smart Features, jako chytré vlastnosti. Tak já osobně používám, ty Smart Features používám, třeba vám to rozdělí tu schránku na takové záložky hlavní pošta a pak v jiných záložkách máte e-maily, jako jsou nějaké newslettery nebo nějaké notifikace a tak aby vám to nezahlcovalo hlavní zprávy, tak je to dobré mít oddělené, ale pokud chcete mít každý e-mail na jedné obrazovce pod sebou, tak můžete to vypnout, ty chytré vlastnosti, takže je to na vás, já to teďka zapnu a podívám se na to, jak to pak bude vypadat. Když dáme Next, tak se to zeptá, jestli chcete další sadu těch chytrých schopností, jako je třeba chytřejší vyhledávání a tak, tohle doporučuji si zapnout. Třeba se vám v kalendáři budou zobrazovat nějaké události, co vám přišly jako mailem a nedali jste je do toho kalendáře, ale ukáže vám, že v tomhletom čase se děje něco, co se týče tohohle e-mailu a tak podobně. No, doporučuji to zapnout, ale je to na vás, můžete to klidně vypnout. Tak a ta třetí sada těch chytrých vlastností je pro použití ve škole asi nezajímavá, takže klidně to můžete vypnout, ale asi není nic proti ničemu, když to necháte zapnuté, ale to jsou věci, které asi moc používat nebudete. To je spíš pro osobní použití, takže tak, dáme uložit. Tady klikneme zase na modré tlačítko a obnoví se nám ta schránka a už jsme v e-mailu. Takže tady nahoře vpravo, když kliknu na tu bublinu, tak jednak můžu přidat nový účet, kdybyste třeba měli osobní Gmail a chtěli jste mezi nimi přepínat. Já se odhlásím, abychom si jenom vyzkoušeli znova to přihlášení. Takže teďka otevřu si zase prohlížeč, dám gmail.com a vidíte, že už mě to neposlalo na tu reklamní stránku, ale rovnou mě to poslalo na tu přihlašovací stránku a pamatuje si to, že posledně jsem byl přihlášený. A když na to kliknu, tak se mě to už zeptá jenom na heslo. Takže tam napíšu to svoje heslo, dám další a zase to chce to nastavit to dvoufázové ověření, jak jsem říkal. Odložil jsem to o 3 měsíce, tak můžete vždycky kliknout na udělat později, anebo můžete kliknout na modré tlačítko a nastavit si to. Udělám nějaké video taky o tom, jak se to nastavuje. Tak a tady máme naši schránku. A vy tam asi pravděpodobně budete chtít mít češtinu. A tady vidíte, že to mám v angličtině. Tak se podíváme na to, jak to změnit. Kliknu na svůj profil, takže je úplně nahoře vpravo na tu bublinu. A kliknu tady na to tlačítko pod jménem Spravovat účet. Kliknu na to. A tady vlevo mám menu. A kliknu na osobní informace, takže personal info, zelené tlačítko. A tady jsou moje osobní údaje, včetně informace o jazyku, tady language, English. Kliknu na to
A můžu kliknutím tady na tu tuštičku si změnit jazyk. Tak buď to můžu doskrolovat na češtinu, nebo tam napsat čeština. Dáme češtinu, uložit a mám to česky. Takže teďka, když kliknu tady na těch 9 puntíků vlevo od té bubliny, tak mám seznam různých aplikací, které já můžu ve svém Google používat. Jednak je tam Google Classroom, učebna, to budete moci používat třeba s žáky, dokumenty, disk a tak dále. A když kliknete na to M-ko, tak to vás pošle do schránky. Takže my jsme totiž šli do nastavení, tak teď se vracíme zpátky do mailu. Tak mohli jste si všimnout, že jsem to měl na chvíli anglicky. Ještě si prostě ten e-mail neuvědomil, že jste změnili to nastavení, ale stačilo jenom tady aktualizovat stránku a načetlo se to znova a už je to v češtině, takže se toho nemusíte obávat. Když budete chtít napsat zprávu, stačí nahoře vlevo kliknout na tlačítko Nová zpráva. Tady klasicky komu, předmět, zpráva. Kdybyste to chtěli zvětšit tohleto okénko napsaní zprávy, tak stačí kliknout tady na tohle tlačítko vpravo nahoře a budu to mít na celou obrazovku. No tak to je asi to hlavní, co potřebujete na první přihlášení. Doufám, že se vám s e-mailem bude pracovat dobře a kdyby byl jakýkoliv problém, tak dejte vědět a vyřešíme to. Ahoj.